Já vás vítám v Tarotskopu na rok 2021. Tady je Rajneesh Pranapati a vítám vás na svém YouTube kanále Všechny barvy života Rajneeshe Pranapati. Jsem kartář, mistr reiki učitel i dalších jiných energetických systémů. A tady jsem proto, abych se s váma podíval na to, co vás čeká v tom nadcházejícím roce, nebo pokud se díváte až v roce 2021, tedy v tomto roce. A budu používat karty podle své intuice, nevím, které to budou, ale chodilo mi připravit si už teď v počátku vícero balíčků. Jako první mi chodí si tady míchat Anděle Hvězdného Avalonu. A zatímco tak budu dělat, tak bych chtěl jenom upozornit, že Tarotskop je siderický, tedy je to 13 výkladů pro 13 znamení, Hadonoš je tady navíc, takže za chvilinku uvidíte takový seznam, ve kterém zjistíte, jaké znamení jste, není to jako v tom klasickém. No a uvidíme, co karty budou chtít odhalit. Chce se mi vykládat se zenerovými kartami, a tak možná tady v počátku vytáhnu pro všechny své odběratele a ty, kteří právě na tento kanál přišli, vícero karet, které nám nadhodí jakoby téma toho nadcházejícího roku, a pak už se podívám pro každé znamení, co ho čeká, co ho nemine. Pokud byste chtěli, tak na mém webu www.rajneeshpranapati.net si můžete objednat videovýklad, nebo si můžete objednat na osobní konzultaci, nebo můžete využít mé online poradny. Pokud máte rádi dálkové procesy, dálkovou péči, dálková zasvěcení, tak tam naleznete také široký výběr z těchto věcí. No. Takže by už radní začal vykládat. No, zůstala mi v ruce karta Cexeviel. Cexeviel. Já vám ho tady asi takhle dám, ať se na něj můžete dívat. Karta říká, buď svou vibrací, buď k sobě hodný, rozhodni se dnes, nauč se mlčet. Vše je důležité. Lásky plný přístup ke všem, duše se probouzí, si pod ochranou 59 andělů Hvězdného Avalonu Aubezayade i 72 andělů Shemhan Fourage. No a abych pravdu řekl, tak Cexeviel je vlastně anděl Hvězdného Avalonu, který zprostředkovává nejvyšší ochranu. Takže se zdá, že všichni tu ochranu budeme potřebovat. A chodí mi, když tady držím tu kartu v ruce, že si o ní taky budeme muset žádat. A zřejmě ten rok 2021 bude vybízet mnoha situacemi k tomu, že se nahoru a k tomu pomyslnému neviditelnému budeme obracet víc a víc. A ještě mi pod tu kartu chodí, že ta ochrana se nám lezíde nebude jako líbit, že nás vlastně bude držet v určitých situacích, ve kterých, než pochopíme, že je to ochrana, tak nás to bude trošičku jako nervovat. Tak to ještě tenhle ten aspekt. Protože je Cexeviel takovým vyjednávačem, tak je vlastně napojený i na anděle Shemhan Fourage. A vzpomeňte si na Shem, který se vkládal do hlavy golema. Takže řekněme, budeme probouzet nějakou sílu. Teď mi chodí vzít zlatý kartopád, vytáhnu jednu kartičku a propust to, co k sobě vážeš. Vyměníme. Propust to, co k sobě vážeš. Zdá se, že budeme v tom roce 2021 všichni propouštět víc, než si myslíme. Chodíme, že tam je nějaké lpění na určité cestě,
na určitém řešení, lpění i na určitých lidech a zřejmě to budeme nuceni propustit. A opět se vrátím k Csikszentmihalyovi. Je to vlastně určitý druh ochrany. Takže se nemusí všem třeba podařit zachránit nějaký vztah. A naopak ho budou muset pustit, aby se ulevilo duši obou. Chodíme vytáhnout padlého anděla. Tak jdeme na to. Kam nás to posune? Padlý anděl Máťa. Padlý anděl Máťa. Ten je hodně o tom navrácení se do přítomného okamžiku, o radosti z života tady a teď. A je to o tom nebrat ten život tak úplně vážně. Naopak využít jakýchsi šancí, přechodných šancí k tomu, abych se uvolnil, abych se zrelaxoval. Je to takové jako užívání si toho života takový, jaký je, bez toho, aniž bych se snažil vymítit ze svého života všechno, aby byl vydezinfikovaný, tak tady je to jako trošku naopak. Dovolím si neumýt nádobí, dovolím si zapálit cigáro, dovolím si dát panáka a dovolím si oslavit s přáteli třeba nějakou úplně běžnou věc, kterou bych normálně přešel, jakože není důležitá. Je to takové jako radování se s přáteli, pobývání s přáteli a radování se z těch vzácných okamžiků. Ze hvězdných poselství. Kam vedou tvé kroky? Kam vedou tvé kroky? To je otázka. Zvlášť, když tady máme tu ochranu toho Csikszentmihalya, tak se zdá, že si máme ujasnit, kam ty naše kroky vedou. Ale když se vás ptá to hvězdné poselství, tak u toho Máti hrozí jedna věc, že se jako zasekne. A on hledá inspiraci v lidech okolo, takže je možné, že vaše kroky povedou třeba i za lidmi, kteří vás inspirují, ne ve smyslu, že byste následovali jejich cestu, ale z jejich cesty si vezmete něco, co aplikujete do svého života a vy tím ten život trošičku víc nakopnete. A co se týká karet jak nahoře, tak dole, tak nám tady vychází karta soucitu. To je velmi pěkná karta. Ten soucit se bude v nás probouzet. No, a princip nahoře je zevnitř ven, princip dole je zvenčí dovnitř, syntéza je vjem a výsledek je soucit. A ten princip nahoře, to je něco, co se po nás bude chtít. Jít zevnitř ven, dát ven to, co nosím uvnitř sebe. Můžu schovávat svoje světlo, můžu schovávat svůj soucit, můžu schovávat svou laskavost, můžu schovávat, jakože si to živím jenom sám pro sebe a teď to budu potřebovat jako dát do praxe. Jo, zevnitř, ven. Takže doteďka jsem mluvilo o soucitu, teď budu soucítit. A ty situace mě k tomu povedou. Stejně tak Csikszentmihalyi říká, že je potřeba láskyplný přístup ke všem. Protože duše se probouzí a očividně se bude probouzet nejenom duše druhých, ale ta vaše bude o sobě dávat hodně vědět. Jo. No a na závěr mi ještě v té první části chodí vytáhnout kartu Grožňanského mystéria, aby jsme se podívali, co tam je za vliv z hlediska karmy. Máme tady prázdné dveře. A možná, že se nemusím ani dávat prázdné dveře, které vlastně říkají, že nebude mít tak úplně cenu zkoumat tu minulost a chyby,
které jsme v minulosti udělali, ať už toho současného života, anebo toho minulého. A prázdné dveře vlastně i zapovídají. A tam mi chodí zase ta spojitost s tím Cexevielem, protože když se dáme takhle vedle sebe, jsou to takové vlastně portály. A ne vždy je cílem se dostat skrz ten portál na druhou stranu. Já můžu zůstat stát před ním v pokoře a v úctě a počkat si, co skrz něj vlastně přijde. Tak. No a teď se už můžeme podívat na jednotlivá znamení. Takže užijte si to. Ahoj, pane. Zrozené od 16. září do 3. listopadu. A pojďme se podívat, co pro vás karty připravily. Jaký bude ten váš rok 2021? Chodí mi tady slova na pouti, jsem si vystřelil růži z papíru. Akorát vy tady jako kdybyste stříleli do toho roku 2021 a ne se strefit. A vy chcete tu růži z papíru, ale vystřelíte si nějakou plyšovou myš, pak si vystřelíte zeleného skřeta, pak si vystřelíte nějakou srágoru v pytlíku, pak si vystřelíte, ale prostě tu růži z papíru si nevystřelíte, ne, přestože veškeré své úsilí zaměřujete na to, abyste dosáhli svého. No, člověk by řekl, máte upilovanou mušku, ne, souvisí to s tím, jak držíte tu zbraň, jak držíte tu flintu, v tom je ten problém, buď tam je málo zručnosti, nebo je tam nějaká fyziologická záležitost, i k němi chodí fyziologická, jako malý ruce, neumím střílet, nevím vlastně, jak se podívat do té mušky. Je tam něco disproporčního, co mi znemožňuje dosáhnout to, co chci. Já teď takový blbej příklad, ale nevím, jaký jsou ty centimetrový kvóty pro letušky, ale prostě asi 149 cm vysoká slečna se nebude moc stát letuškou. Jo? Je to něco takového, jakože genetická naše dispozice, vybavenost neumožňuje to, abyste v roce 2021 dosáhli toho, co chcete a vás to bude štvát a budete si říkat a já just to zkusím znovu a já se znovu pokusím. A je tam přeceňování svých jako fyzických dispozic. A co dál? A je tam přesvědčení prostě, že já to dokážu. Ale není to tak. Na konci roku hodíte ten pomyslný ručník do ringu.
Asi jste to dlouho neudělali. A asi teď to budete muset udělat. Možná vás někdo přesvědčoval, když, ale chodí mi přesvědčoval. Možná vás někdo přesvědčoval, že to zvládnete, že to dokážete. Možná, že jste motivovali sebe sami. Ale je vlastně s podivem, že kolem vás se v ten příští rok vyskytují takoví lidé, kteří vám prostě neřeknou pravdu. Protože vy vytváříte takovou energii, že ji nechcete slyšet. Přetahujete svoje fyzické síly. Možná máte náročné povolání, nemáte na to. Přetahujete svoje psychické síly. A vždycky to odnese to fyzické tělo. Vždycky. A ještě vy to jako rychle zaléčíte, když to takhle řeknu, a znovu se to vrátí. A znovu vás to jako dostane na lopatky. Takže jako nepřeceňovat svoje fyzické tělo, svoje nastavení, svoje schopnosti. A když to je nutné, tak to prostě vzdát. Že to jako není ostudem. Nevím, proč hodně mi to chodí ve spojitosti s autem. Pravda, kterou nechci slyšet. Až přílišná sebeláska, vidím to, co chci vidět. A přesto to dopadne, jak to dopadne. Co znamená, ani já, ani nikdo jiný vlastně není tak úplně spokojený. Pravda bolí, tadyhle vlastně jako pan Rohlíček úplně vykrvácel, jo, tou bolestí. No, je tady někdo, kdo o vás zájem má, ale právě, že vás jako motivuje. Dary, bonusy, něčím. Vy kvůli tomu se i vzdáváte nějaké jako osobní svobody. Možná třeba kvůli práci někam dojíždíte, nebo někde přebýváte, přenocováváte, nebo děláte dlouhé cesty. A ještě si to vykládáte jako, že je to správně. Že to je jako takhle čistý. Ale čistá pravda vystoupí na povrch. Hodně sebelásky se odráží pozitivně ve vašem vztahu, ale už ne tak ve společnosti, protože už vás tady někdo pomlouvá. A někdo to vidí a vidí, kde je ten problém, ale neřekne vám to. A důvod už jsem vám zmiňoval. Vy to nechcete slyšet. Je tady výpověď s okamžitou platností a je tu nucená jakoby cesta se svými vlastními závazky a hledání nových jako spojení a snaha zacílit. Ale to je to, o čem jsem hovořil. Vy ne a ne vystřelit tu růži z papíru. Protože jste si nedali čas na, nechci říct revizi, jak se tomu říká? Je to čas na sebezpytování. Sebezpyt vám jako chybí
A z toho důvodu se vám nedaří zasáhnout ten svůj cíl nový. Do jakého procesu se dostanete? V kleci. No. Chycení v pasti. Chycení v místě, ve kterém jste. A nemůžu říct, že vám bude dělat dobře, jak být v té kleci, tak i opouštět. A ten důvod můžou být potlačované pocity, které se už somatizují ve fyzickém těle. Takže pane, v roce 2021 pozorujte svoje fyzické zdraví, vykládejte si s poctivostí své příznaky tělesné duchovně. Asi by se vám hodila knížka od dálkého, že jo? Abyste se vždycky podívali, co je co. A abyste si o tom sebe zpytovali. No jo? Tak. Tak zase někdy.